Na Pištre. A kde máme Lubno? Kde je Lubna tady ještě? Mini. Mini, Lubno. Není. A kde je? Veronika Věhová. Kde je? No tady, pod serem. Verčo, tady je Lubno. Migej, Lupen. Ty jsi tady, Verčo, jediná za Lubno ještě, tady se postav. Tak počkej, odkud jsi? A ty jsi odkud? A ty jsi odkud? Od maminka, tatínka. Odkud? Bystré? Tak odkud? Ty jsi odkud? Od Bystré. Takže už tady máme, vážení přátelé, všechna tři družstva. Počkej, nikam nechoď, ještě tady zůstáň. Všechna tři družstva, mini. No nestaví poháry tady pro ně, ano. Protože to jsou ti nejmenší prci, my jsme tady tři družstva těch mini soutěžících, tak je dneska už vyhodnotíme, ať tady nemusí čekat ještě ty dvě hodiny, než to tady skončí. Oni se budou chtít radovat z těch věcí, které obdrží. A já potřebuji nápovědu teda. Půjdeme od třetího místa, jo? Kdo skončil na třetím místě v kategorii mini na Lubně? Lubno? Takže Lubno, takže Verčo. Tak a s dětskama se rozdělíš ještě o ty tašky. Už to máte rozdělené, no vidíš to. Tak, takže třetí bylo Lubno, druhé. Kdo je druhý? Petřvaldík. Fakt? Jo nebo ne? Jo. Takže Bystré je druhé. Tak, Bystré, ne, počkej, ty jsi Petřvaldík, ty ještě klíneš. Bystré. A první a nejlepší prstci jsou odkud? Od Petřvaldíku. Gratulace, tady máte první místo, děcka. A díky za to, běžte se koupat.